protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje československý právní řád pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Dále žádám, abyste vy a vaši páni svědci podepsali zápis o uzavření manželství. Žádám vás, abyste si na důkaz toho jako symbol vyměnili snubní prsteny. Je tam ještě voda na jednu? Dobrý den. Dobrý den. Jste dneska celý nějaký nový jiný. Za to nenesu odpovědnost. Všechny připomínky adresujte na mou ženu. Já jsem vám vlastně ještě ani pořádně negratulovala. Mnoho štěstí do nového života. Děkuju vám. Zatím ten svůj nový život začínám tím, že jdu pozdě na radu. Jsou všichni pohromadě? Skoro. To jsem rád, že skoro, že nebudu úplně poslední. To jste celý vy. Tady se bude stavět za miliony zimní stadion, ale že máme v celém městě jednu jedinou mateřskou školu a ta je ještě na spadnutí, to je vám jedno, že? Ale soudružko, zimní stadion už má kolem kde kdo jen. My jsme 100 let za opicema. Jo, kdyby si jen jednou jedinkrát soudruhu přišel k nám do školy, tak bys mluvil jinak. Jo. Nehálejte se, prosím. V plánu je i zimní stadion, i mateřská škola. Na všechny se dostane. Jo, ale kdy? O ten zimní stadion to já se nebojím. To se všichni mužsky přetrhnou, ale ty ubohý malí děcka zase spláčou nad nedělkem. A co by ty? Nemyslíte, že ze všeho nejvíc a nejdřív potřebujeme, aby lidi měli kde bydlet? Františku, já ti z celého srdce přeju, abys byl hodně šťastný. Tak, jak si to sám představuješ. Děkuju. Já se o to vynasnažím. Soudruhu předsedo, volá soudruh ředitel Kocman, jestli byste mohl přijít k telefonu ještě než začne schůze. Ano. Že je to velice důležité. Hned přijdu. Bavor. Františku, tady Kocman, já tě zdravím. Já tebe taky, co se stalo? Mám k tobě strašně naléhavou prosbu. Mohl bys si sem za mnou přijít? Já bych šel za tebou, víš, ale já se o tu nesmím ani hnout. Prosím tě, udělej mi to kvůli. Ale já mám teď radu. No, tak potom. A o co jde? Já bych to nerad říkal do telefonu, víš. Přijdeš? Přijdu. No, tady se vytvořila, jak bych to řekl, taková trochu nervózní nálada v souvislosti s tím novým výrobním programem, víš. Byli jsme zařazeni vládou do integračních plánů. No a to víš, to jde všecko stranou. Hodně starosti. No to víš, to víš, to víš. Ale to já zvládnu. Toho já se nebojím. To... No a co potřebuješ? No právě, podívej, Františku, vy teďko končíte těch 10 činžáků, viď? 8. Aha, no tak teda 8. Ale v každém je 12 bytovek, ne? 6. Aha, no tak... 6, no. Podívej, Františku, my teďko nabíráme moc a moc nových lidí. A my pro ně potřebujeme byty. Nutně potřebujeme. No jak potřebujete? No ty byty. Všechny? No to je ještě málo. No ale my je potřebujeme zrovna tak. No já vím, ale vy si postavíte jiný. A my vám pomůžeme ze všech sil. Podívej se, postaráme se i o dopravu a o všechno. Poslyšte si, no. Vážně myslíš, že vám všechny ty byty dáme? Na ně čekáme už kolik roků. A mimo to existuje jasná dohoda. Jaká dohoda? Že podnik dostane 1/3 a město 2/3. A vešlo by to naopak? Že vy jako 2/3 a my 1? No. Tak to by nešlo. Já vím, no. Ty mě oplácíš teďko to, že jsem ti nevyhověl s tím Hanákem, viď? Já tě nic neoplácím. Ale musím ti říct, že jste se jako podnik o výstavbu moc nestarali. No, dobře. Dejme tomu. Tak víš co, já oznámím, že jsme se dohodli
A že definitivní rozdělení pořadníků bude učiněno dodatečně. Co říkáš? O tom nemůže rozhodnout jenom předseda, ale celá rada. No jistě, jistě, jistě. I tak ti děkuju, Františku, že máš pochopení. No, no. Direktor cítí, že mu ujíždí poslední tramvaj. Proto se snaží ukázat, co všechno zařídil. Kam ujíždí? No kam by mu ujíždil a bude jmenovaný někdo jiný. Co, to už je jistý? No absolutně. Jenom Kocman si myslí, že se může ještě zachránit. A na ten nový program se musí přijít člověk úplně novýho stylu. Chudák Kocman. Jaký pak chudák. Zavinil si to sám, v poslední chvíli na té funkci spál. Tak co? Všiml jste si, jak nám soudruh Adam vyrost? To ještě nemusí být špatný, ne? No, ten pane naskočil do rychlíku a jede, co? A proč ti to tak vadí? No, protože už tady není ta pohoda. No, dřív se tady taky makalo a jak, že jo? Ale jestli člověk chtěl zatelefonovat, tak si nemusel rovnou podávat kolkovanou žádost. Tak co, hlídáš tady tu vrtačku, nebo se tady jen tak flákáš? No já radši půjdu taky, abych nekoupil nějakej záhlavec. Tak Kocman dostal kopačky, no to je petarda. Tady ti chci něco ukázat, o čem jsem přemýšlel. Ten to potřeboval jako slon drbání. Proč? No co pak to byl nějaký ředitel, prosím tě? To byl Paprika, který si akorát uměl kecnout do 603. Hele, ty jsi přece v té fabrice nedělal. A na tom nezáleží, ale slyšel jsem to. Mně se pod ním pracovalo docela dobře. Byl klidný, řekl ti vždycky pravdu do očí a nepěstoval žádný kamarádičky. Mně se ten jeho kukuč nikdy nelíbil. No, my nejsme taky žádný krasavci a přesto si troufáme tady sedět. No tak ukaž, co máš. Hele, tady jsem přes noc spočítal a udělal si takový plán. Spíš přání, jak postavit 100 bytů. Kolik? 100. A u doktora si byl, aby tě změřil? Kdybys to počítal se mnou, tak by si zjistil, že jich máme postavit 200. Ale na to jsem si netrouf. Myslel jsem, že teď v noci děláš jiný věci, než že sestavuješ plány. No, tak si to aspoň prohlídni. 100 bytů. Kde na to vemeš peníze? A kde na to sebereš firmy? Kvůli tvým modrým očím myslíš, že všichni zedníci na okrese složí svý plány a honem půjdou do Kunštátu, nebo co? Já si myslím, že bychom to vlastně mohli postavit sami. Kdo sami? Jako my dva? Ne, ale víš přece, co je v městě zedníků, instalatérů? Jo, ale zaměstnaný. A ty myslíš, že bychom je nepřiměli k tomu, aby... Aby postavili zimní stadion, to jo, ale 100 bytů, to je sakra velký žvanec. To máš asi pravdu. No tak budeme muset jít nahoru. Na okres za Chovancem? Třeba za Chovance. Nebo snad mám vysvětlovat lidem, že se tady nebude stavět nic, jenom proto, že se nemáme rádi s vedoucím odboru pro výstavbu. Tak to jsou svatý slova. A já si o ty návštěvy pak nechám od tebe podrobně vyprávět. Hele, buď to postavíme lidem byty, nebo nás odtud vyprovodí jako Kocmana. Buď zdrav. Ty se mnou ještě mluvíš? Proč bych s tebou neměl mluvit? Protože už mě vyhodili. Vyhodili? No, pardon, no tak nevyhodili, ale nabídli mi nějaký sociální úsek, nebo jak tomu budou říkat. Já jsem to samozřejmě odmítl, ať se chytnou za nos. Takže půjdeš do penze? Jo, a vlastně jsem moc rád, protože ty zatracený fabriky mám až pokryt. A nechtěl bys si s něčím pomoct nám? Ne, za žádnou cenu. To je škoda, člověk s takovýma zkušenostma. Jsem řekl, za žádnou cenu. No, víckrát tě přemlouvat nemůžu. Buď zdrav. Ty taky. Ještě tě ta práce neotrávila? Já jsem toho ještě tolik neudělal.
ještě 3 minutky. Když necháte svoji jitušku ještě 3 minutky lhaja, tak vám udělá snídaní, o jaký se vám nikdy nesnilo. Takhle, my se s Přemkem najíme sami. No. To ne, s tím nesouhlasím. Pěkně na svoji jitušku počkáte, nebo by se cítila odstrčená, osamělá, já. Děláš na starý kole na snídaní? No, chceš nás říct, že se toho ujmeš sám? To já teda nevěděl, že jsme tady. Jenom my dva. No, jestli narážíš na svoji macechu, tak to by se ti mohlo absolutně vymstít. Děkuju. Tak nazdar, oče. Nazdar, macocha. Pusinku? Hm? No, kdo bude dávat mamince pusinku? Ne, jsem vás. Co se v mládí naučíš, ke stáru jako by našel. Tak se mi zdá, že jsem tady dlouho neviděl Bohunku. Jak ti předala hospodinskou funkci, tak se tady neukáže. Já jsem jí zastihla dneska ráno v koupelně. A něco se mi na ní nezdá. Co nezdá, jak nezdá? No tak. No to nevím na 100%, ale mám takový dojem, že Bohun se nastanou velký starosti. Dítě? To by mě na ně nesnul. No tak, to se stává. Chceš s ní o tom promluvit sám, nebo to necháš na mě? Proč mluvit? O čem mluvit? Co? O čem? Takovýhle věci se musí řešit rychle. To mám od holek zšití. Dobré jítro, přeju spolek. Dobrý den. Tak co? Kdy mě pozvete na první zkušební jízdu? Ale třeba hned, to já jsem k dispozici. Ano, to nejde, ale počkejte, v neděli dělám bažanta, tam to ujednáme. Co? Dobře. Jdete, jo? Moc rád. Tak jo, honem. Naschledanou. Ty, on vypadá nějak moc klidně, že by o ničem nevěděl. Tak se mě hezky. Ty taky, v kolik přijdeš domů? Normálně. No, to znamená, dobrý tak dobrý den. 7 večer, co? 5 odpoledne. Tak dobře, pa. A prosím tě. Co? Zatím se jí na to ptát nebudeme. Počkáme, až přijde sama. Jak myslíš, je to tvoje dcera? Nezlob se na mě. Možná, že je to z vašeho ženského hlediska hloupost, ale já bych se jí opravdu nerad dotknul. Tak dobře. Ahoj. Ohlásila se nám nová generalita, že s náma chce mluvit. Jaká generalita? Novej direktor závodu. Totiž už ne závodu, ale podniku, jak mě důležitě opravili. A s ním, že brej přijedou nějaký štrmáci z generálního ředitelství z Prahy. No tak jsem jim řekl, ať klidně přijedou, že už máme podojíno. Soudruh předseda je přítomen? Ano. Jsme ohlášení. Soudruhu předsedo, jsou tady ti soudruzi. Ať jdou dál. Prosím. Děkuji. Čest práci, soudruzi. Čest práci. Já jsem Kysel. Bavor. Čest Kysel. Bavica. Čest práci. To jsou soudruzi z generálního ředitelství a z našeho závodu.
Buď zdrav, co ty tady děláš? Buď zdrav. Soudruh je tady za náš investiční odbor. Ne, to je tady Benda, já jsem tady za závodní výbor. A tak za závodní výbor Benda. Sedněte si, soudruzi. Tvář říct, jako by tu radnici právě koupil, co? Nech ho. Vítám vás na naší radnici. Spolupráce Kučtáckého národního výboru s vaším podnikem byla a je tradičně dobrá. Já bych dovolil soudruhu. Já bych řekl, že to, co bylo, je sice hezký, ale to už nás teď ani tak moc nezajímá, protože to byla historie malé továrničky, která se vyvíjela pomalu anebo vůbec ne. Jenomže my teď musíme ve strašně krátké době vybudovat podnik celostátního významu. A k tomu potřebujeme, aby i vaše městečko přineslo svůj podíl. Soudruzi tady vypracovali seznam požadavků, které na vás mají. Ať už jsou to parkovací plochy, nebo místa v mateřské škole, nebo dalších pár hektarů půdy a tak dále, a tak dále. To si jistě všechno proberete. Já bych se chtěl zmínit jenom o jediné věci, která naprosto nesnese odkladu, totiž obytek. Vy tady, jak jsem byl informován, právě dokončujete výstavbu jakýchsi domů. I když je to úplně zanedbatelný počet, ale my prostě potřebujeme nevyhnutelně i to málo pro skupinu techniků, kteří tady budou zavádět nový program. Kdy myslíte, že byste mohli ty byty předat k užívání? Máte patrně na mysli skupinu 8 domů, co chceme před zimou kolaudovat. No ano, 48 bytů. Ano, 48 bytů. Ale to jsou domy, kde už jsou konkrétním lidem přislíbeny dekrety. Čekají na ně několik let. Já vím, že to je všechno strašně smutný, ale vy je jistě dokážete přesvědčit. Jak přesvědčit? Soudruzi, tuhle věc byste měli chápat jako prvořadý politický úkol. A ten politický úkol vězí v tom, že my budeme našim lidem byty brát a vy vašim dávat. Na to, to je výborný, soudruhu. Víš co? My tě sem posadíme a ty to těm lidem budeš vysvětovat sám. Musíte vidět, že výstavba továrny přináší obrovské komplikace. Přitom každý termín je zákon. Program a jeho plnění je sledován vládou a platí pro nás, pro všechny. A náš program a naše práce to nic není? My tady žijeme v luftě a oprašujeme tady starý zámeček a házíme rohlíky labutím, nebo co? Já vidím, že tady soudruh vůbec nepochopil, co vlastně náš podnik vašemu městečku přináší. Zatím mi vysvětlujete, co mu chcete vzít. Bez našeho podniku by o vašem městečku vůbec nikdo nevěděl. Vždyť vás vůbec nikdo nezná. No. Bez té fabriky prostě neexistujete. Vážený soudru, starý Kůštá tady stál, když místo vašeho podničku bouchal kovář do kopita, pust, a bude tady stát, když už vy i s tou fabrikou budete ve starým železe. No tak na takovéhle debaty nemáme čas. My jsme chtěli spolupráci. Když se nedokážeme dohodnout s vámi, tak se o to pokusíme u vašeho nadřízeného orgánu. Moment, zbytečně jsme se nechali strhnout. My ne, my jsme nechtěli. My jsme dokonce nechtěli ani ty vaše byty. Protože by, my bychom vám totiž ty vaše byty vrátili, víte, do jednoho. Protože se chystáme stavět jenom v první etapě 300 bytů. 300 bytů? 300. Na takové úkoly ovšem si člověk musí vybírat velkoryse partnery. Čest, práci. Čest. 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 To čučíš na novýho direktora, co to je? Nezlob se na mě, já bych takovýho náfuku nejradši uškrtil. 300 bytů. A kdybych stavěl 1000, tak já mu to velkopanský chování nesežeru. Z Prahy nám poslali souda Napoleona, aby nás vytáhl z bláta a ukázal, co je to velký svět. No snad tě taky neokouzlil. On ne. Ale ta perspektiva 300 bytů hrozně. Prosím vás, zavolejte mi tak za půl hodinky ředitele Kyselku, to už bude u sebe. To je ten, jak tady před chvilkou byl? Ano, přesně ten. A nebo stačí jeho sekretářku, ať mu vyřídí, že bych ho rád navštívil, že přijedu, kdykoliv se mu to bude hodit. Dobře. Děkuju. A prosím vás, kdyby to šlo, neříkejte o tom soudru Hlavicovi. Jemu by zbytečně stoupl tlak. Nebojte se, já to neřeknu.
Tady můžeme zůstat, jak chceme dlouho. Takže i já, velký nepřítel zimního období, se teď na zimu skoro těším. Ty ne? Já taky. Jen nevím, jestli nám to do té zimy vydrží. Co jestli nám vydrží? To celý. Co celý? Jaký celý? To celý bez potíží. Prosím tě, ty seš dneska samý otazník. Chtěla jsem říct, bez následku. Jo tak. Už je to jistý? Jistý snad ještě ne. To nic. To se někdy stává. Ale mě ne. Ale neboj. V tom se dá vždycky něco udělat. Jsem ráda, že už jsi tady. Představ si, jakýho mi prodali chcípáčka vyskákanýho. No já snad tomu budu muset udělat bramborový knedlíky, aby se ty mužky aspoň trošku najedli. Co říkáš? No, pokud jde o tátu a Přemka, tak oni bramborový knedlíky moc rádi. Jo. A co Vítek? To ne. No, taky odkud bys to mohla vědět, že? Já bych nezapomněla. V neděli přijde. Ty jsi ho pozvala? Mhm. Ne, o tom nic neříkal. Tak se ho zítra zeptej, jestli přijde určitě. Nebo se ho mám zeptat já? Možná, že je ti to žinantní, co? Proč? No tak, někdy jsou mezi dvěma takový situace, že se to třeba ani nehodí. Já o žádné takové situace nevím. No, ono je taky trapný pozvat kluka na bažanta, když se třeba schyluje k maléru, aby se to jako uhladilo. Není něco takového na obzoru? Co na obzoru? Tonko, mě to můžeš říct. Ale vždyť ti říkám, že nic nevím. To jako chci říct, že... Že si ještě nejseš jistá, jo? Co? A on o tom ví? No co? Nic. Jak to nic? No co je to nic? Říkal, že musíme ještě počkat. To by si snad měla říct ty, a ne on. Bohu. Pojď. Pojď.
máš ještě mě. No. Co chceš dělat? Nic, počkej. Nech to na mě. Já už něco vymyslím. Prosím tě, ať se to nedoví, táta. Do takovéhle věci mužské přece nic ne. Honem do koupelny. A těle vidí ubečeno. Tak už je to tady. Ona ti to řekla? Jo. Právě teď. Sama ti to řekla? No jo. Ty ale, ty o tom jako nevíš. Jo? A co on? No, právě to. Nějak se odtahuje. Jak odtahuje? To přece není možný se utahovat. No jak vidíš, tak to možný je. Prostě při tom bažantovi ho musíme vzít pěkně pod krkem. Prosím. No to víte, že vám ho hned dám. Tvoje oddaná sekretářka. Bavor, dobrý večer. Tady Valentová, dobrý večer, promiňte, že vás volám tak pozdě, ale mě teď oznámili, že ta schůzka se soudrujem podnikovým ředitelem Kyselkou může být zítra ráno v 6, tak jestli nevadí, že to je tak brzy. Ne, nevadí, co by vadilo. Děkuju, hodná. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrý večer, tatínku. Ahoj. Bohunečko. Tak mám takovej hlad. Ty taky. Posaďte se, prosím. Děkuji. Já vás nechci zdržovat. Přišel jsem za vámi s nabídkou. Přišel jste mi nabídnout těch 48 bytů? O tom nerozhoduji jenom já. Ale přišel jsem vám nabídnout, že vám postavíme těch 300 bytů. Vy si troufáte postavit 300 bytů? No, my postavíme 500. 300 vašich a 200 našich. Ale to není jen tak? To my víme. Ale když se budeme moci opřít o váš podnik a o jeho nový výrobní program, tak to prosadíme. Tak je to. Chcete se s námi svést? Chceme. A nebo jste dostal strach, že si na vás půjdeme stěžovat nahoru? Z ředitele jsem neměl strach, ani když jsem v továrně pracoval jako podřízený. Tak dobře. Hovořme k věci. Jaká je vaše konkrétní představa? No, nejdřív půjdu vykolíkovat stavební prostor. To myslíte už na sídlišti? Ne, myslím na okresním národním výboru. Můžu si sednout? Jistě, jistě, jistě. Tak co myslíš? Můžeš nám s tím pomoct, než půjdeme za předsedou? To je šílenství. Co jsi říkal, já jsem tě nerozuměl. Říkám, že je to nesmysl. Nesmysl? V čem nesmysl? No, stolika byty nepočítáme ani pro celý okres. Ale celý okres nebude mít tak velký závod jako Kunštát. No tak, o tom nemá cenu se bavit. No. Takhle to mám vyřídit radě a vedení podniku? Jo,
Jo, a jestli chceš, já ti to můžu dát písemně. To bych rád. Vidím, že si myslíš, že tady sedí někdo, kdo ti může vyhovět. Mně ne. Ale podniku a městu, ve kterém konec konců taky žiješ. No to žiju, ale nikdy jsem se nechtěl tak rychle proslavit, víš? My se nechceme proslavit, my chceme stavět byty. Přesněji řečeno, vy chcete, aby vám okres postavil byty a vy potom z toho budete třískat pro sebe politický kapitál, viď? Nechtěj, abych si myslel, že to zamítáš jenom proto, že vy jste předtím byty nestavěli. No, tak něco jsme snad tady přece taky postavili, ne? Ano. Nám 50 bytů za pětiletku nestačí. Tak jen dávejte pozor, abyste jich postavili aspoň tolik. Tak mám jít za předsedou okresu? To bude nejlepší. Jsem rád, že tě zase vidím, soudruhu. Moc jsem o tobě slyšel. Od soudruha Chovance. No, nemyslíš, že tě pomlouvá. Pravda, je v něm trochu hořkosti, ale to víš. Nechal ve své práci kus života. Já až půjdu odtud, tak nevím. Asi máš pravdu. Mě na něho víc zlobí, že nám nechce pomoct. Ale no, nemá to snadný, obléhají ho ze všech stran. Víš, jaká je v Kunštátě bytová situace? A víš, jaká je u nás na okrese? Taková jako u nás určitě ne. No tak taková ne, ale skoro taková. Takže byste nám mohli pomoct. No taky pomůžeme. Kolik? No počkej, ty seš moc hrdý, ty chceš hned vědět číslo. Pro město a pro podnik nemá nic jinýho cenu. No tak zatím to musí zůstat v rozsahu minulých let. Takže 50? No to je maximum. Já vím, ty máš v těch svých papírech skoro 100, ale to opravdu nemůžeme. Přeji dobré odpoledne. Skoro bych řekl večer, člověk na těm hádrama utratí celý den, na celý život. Najdu tam slouženu. No ovšem, proč byste ji nenašel? Děkuju. Já vám udělám šaty a tohle stříhnu na blůzičku. Ovšem, k tomu bych tady měla na sukni. No a máte skoro za stejný peníze dvoje oblečení. Co? Pardon. Odevšad tě vyhodili, že? To je to tak na mě vidět? Hrozně. Já se usmívám jako půl měsíce, abych to zakryl. No tak děláš to perfektně. Mimo mě nepozná nikdo nic. Ne, počkej chvilinku, než ji vystrnadím, tak já ti tu bolízku pofoukám. Ale to ti přece každý musí uznat, že se s tím nedá nic dělat. Že v tom není tvoje vina. Jenomže já nechci, aby mi někdo něco uznával. Já chci, aby jsme mohli stavět. Ty nejsi. Dobrý den. Ty nejsi bavor, ale beran. Kde se to v tobě bere? Takový jsi za mlada nebýval. No, za mlada se mi všechno dařilo, ale teď se mi nedaří vůbec nic. Počkej, jak to nic? Vzal jsi si mladou, půvabnou, kdybych nebyla sebekritická, řekla bych dokonce krásnou ženu a to je nic. No, to jsem zvědavá, jaký pak asi rozhovory vedou teď Bohunka s Vítečkou. No, to nevím, ale dostal jsem se s ní do takový divný situace, že se stydím podívat se jí do očí. Ale jsi byl vždycky stydlivej. Ale neboj,
Při Bažantovi se všechno, ale všechno rostlo. Tady je. Ahoj. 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 Vítek na Bažanta nepřijde. Jak to nepřijde? Říkal, že nemá čas. Tak si ho snad udělá, ne? On jede na nějakou rally. Co pak on závodí? Ne, on se jede podívat. Jo, on se jede podívat. No to je ohromný. Tak on se jede jenom podívat a kvůli tomu si dovolí odmítnout naše pozvání, jo? A nebo ho odmít, protože se bojí, že by se mohlo mluvit taky o něčem jiném, co? Jako, prosím tě. Bunko, já jsem mu samozřejmě všechno řekla. Přece si nebudeme hrát na slepou bábu. Ale teď by mě ohromně zajímalo, proč z toho oběda zdrhnul. No? To nevím. No nevíš, Bohunko, přece aspoň něco tušíš. No. My. No tak. Co? My jsme se rozešli. Jak to rozešli? No, jak ji pak rozešli, když je na cestě dítě? No, to by uměl každej takovýhle rozchody. Ty se hned sebereš a půjdeš za ním. Ne. No, tohle, tohle. Ale jaký pak, tohle. Proč počkej, jaký počkej, na co já mám počkat? Musíme na co nemá počkat? No, to jsi šel tak? Prosím. No, pána krále, no. Neboj se, Bohunko, všechno se urovná. Jak se to urovná? Jak si budeš přát. My neuděláme nic proti tvý vůli. Neboj se. Tato. Františku. Teď už doufám, chápeš, že musíš s tím klukem promluvit. Já vím. Ale co nejdřív? Já vím. Počkej. Nejlepší bude, když za ním zajdeš hned teď. A nedoprošuj se. Řekni mu pěkně, co a jak. Možná, že by neškodilo, kdyby si mu naznačil, že jako předseda Národního výboru by si s ním mohl pěkně zatočit. No, to snad ne. No co bys nemohl? Opravuje tady kde komu. Motorky a auta, když na něho vlítnete, tak bude platit jako mourovatej. Vážně si myslíš, že mám takhle začít? Začít nebo skončit, to je nakonec fuk. No. No tak dobré, podívej se na ně, jestli usnul. Táto. Ty jsi doma? Plně sebou. Kam? No tam, kam jdeš. No přece nevíš, kam jdu. No já to vím. A chtěl bych, aby jsme s ním mluvili dva. To nejde, Přemku. Ale proč by to nešlo? Je to přece moje sestra, já tyhle ty frajery moc dobře znám, možná líp než ty. To já ti věřím, ale já se chci s ním nejdřív dohodnout. Tak to se určitě nedohodneš. Ale já myslím, že jo. A kdybychom tam šli oba dva, tak to dopadne špatně. A proč špatně? No, protože by se cítil už dopředu, že ho jaksi tlačíme ke zdi. A možná, že by nerad chtěl před tebou jako před mladším o tom vůbec mluvit. Aha. No jasně. Tak v tom to všecko je, víš? V tom, že ty mě pořád považuješ za malýho kluka. Ale nepovažuju. Jenom se prosím tě tak naivně nevymlouvej. Pan předseda, jdete asi za Vítkem, že jo? Ano. Hned jdu otevřít.
Je v garáži. Děkuji. Všeho nech, umejvej se, máš tady vzácnou návštěvu. Dobrý den, nenechávejte práce, já jsem se přišel jenom na něco zeptat, za chvíli zase půjdu. A to budete debatit tady, když se celý umažete? Já dám pozor. Tak já skočím aspoň pro Žildy do kuchyně, abyste měl na čem sedět. Mami, prosím tě, mohla bys nás nechat chvilku na pokoji? Vidíte, jaký on je hulvát na starou mámu? Měl byste ho pořádně skřítnout. Nebude vám vadit, když přitom budu dělat? Vůbec ne. Vy víte, kvůli čemu jsem přišel? Jestli vás poslala Bohunka, tak vím. Ne, neposlala, ale přesto... Ale přesto vás vlastně poslala, co? Vítku, prosím vás, mohli bychom si to spolu probrat, aby nám v tom bylo jasno. Sakra. Uděláte mi tu laskavost. Ale jistě... Promiňte. Nic se nestalo. Já začnu tím, co už vím. Nejde samozřejmě o nedělní oběd, ale o to, že je pravděpodobně na cestě dítě. A já jsem nevěřil, že byste se kvůli tomu chtěl s Bohunkou rozejít. Nebo snad ano? Ano i ne. Tomu nerozumím. Podívejte se, já se nechci s Bohunkou rozejít, ale taky nechci mít dítě. Protože se zatím nechci ženit. Víte, já tady pořád žiju jenom jako v provizoriu. No ano, narodil jsem se tady, vyrostl jsem tady, chodím tady do práce, ale to je všechno zatím. Zatím, protože já jednou musím chytit šanci a dostat se k tomu, co chci vlastně dělat, to je kauťákům. A děláte v tom nějaký kroky? A jistě. Píšu si žádosti, jezdím po soutěžích, scháním konexe. Pro začátek by mě stačilo, kdybych se dostal k nějakému týmu jenom jako mechanik, víte? A to až tam budu a poznají, jaký vlastně jsem, co všechno dovedu, tak to já věřím, že už to potom bude samo. Já mám pevnou vůli, pane Bavor. A právě proto se nemůžu a nesmím se vázat. Rodina, dítě, to je pro mě absolutně vyloučené. Pochopte, já jsem připravený spát po garážích, dělat 24 hodin a zadarmo. No a to je právě to, co Bohunka nemůže pochopit. A co jste jí navrhoval? Vyšla před komisí. A co, když jí ta komise nevyhoví? Ale vyhoví. Já tam půjdu s ní, řeknu jim, že si ji prostě nechci vzít. To... to pomůže? Mhm. U nás absolutně. Jak to víte? Už jsem tam jednou byl. A co navrhuje ona? Vy jste s ní o tom vážně nemluvil. O tomhle ne. No, ona si chce to dítě nechat. A provdat se. Jo, a provdat se. Na tom jste se rozešli? Ne, já, podívejte se, já jí mám rád. Ano, na tom jste se rozešli. Pochopte, pane Bavor, mě teďkon svítla naděje, že se dokonce můžu dostat do Mladý Boleslavy, no to je zázrak, to já si přece nemůžu nechat ujít. Já jsem vás, Vítku, nepřišel přesvědčovat. Tak to jsem rád. To oceňuju. A kdybych se ti zaručil, že tě to nebude stát ani korunu, že se o to dítě budeme starat a že Bohunka s ním bude bydlet u nás ale tak dlouho... Ale pochopte, jako... já musím být svobodný. A není ti jí líto? A mně není nikomu líto! Na shledanou. Tak co? Cože? On ji v tom nechá. Nechá. Sičák. No a co s tím uděláš?
Buď pozdravená, Zlatuško. Šef, máš tam návštěvu. A koho to? Františka Bavoru, ale je nějaký zkroušenej. Ten je pořád teď nějaký zkroušenej. Ale prosím tě, tak mu pomož. Vidíte, co toho má a necháte ho v tom vymákat? Čím to je, že všecky ženský chtějí toho Františka tak ochraňovat? To jsem teda nikdy nepozoroval. Takový věci ten, koho se to týká, vůbec nevnímá, ale nás, muže kolem, to patřičně hněte, buď zdrav. Čest. Čekám tady na tebe už 3/4 hodiny. No vidíš, přesto si přišel pozdě ty a ne já. Jak to? No já jsem přišel pozdě o minuty, ale ty o celý dny. Kam pozdě? Jsem pozdě? No jistě, že jsem kam jinam. Ty seš jako ten Honza, co šel do světa. Chtěl jsi říct hloupej Honza, ne? No, chtěl jsem říct hloupej Honza. Jenomže ty jsi místo buchet dal do taštičky pár papírků a honem na okres, dejte mi peníze, zedníky a chci stavět. A místo toho jsem měl jít kam? Ne kam, ale s kým, tak s kým. Rozhodně při nejmenším s fabrikou. No dobrá, zajdu tam ještě jednou. Jo, to bude těžký. Proč? Tak ho netrap pořád. No to bude vážně těžký. Ty myslíš, že to teď budou brát jako prestižní otázku? No jo, i takový se najdou. No to se nedá nic dělat, tak pojedu na kraj. Na kraj? Kraj s jednotlivými národními výbory nejedná. Ale tohle je mimořádná věc. No a za kým chceš teda jít? Teď už nemám co ztratit. Za předsedou. Vážené a milé maminky, tatínkové, noví občánkové města Kunštátu. Stalo se už krásnou tradicí v celé naší socialistické republice, že národní výbory vítají do života ty nejmenší. Vítají, obdarují je malým dárkem a současně se zavazují, že budou o ně pečovat na každém kroku jejich života. Žádají to od jejich rodičů a rodiče mají plné právo to žádat od nich. Bohunko, co tady děláš? Nic. Jsem se dívala po dětičkách. Víš, já jsem vlastně ještě nikdy neviděla takhle malý dítě. Já jsem viděl vás, ale už je to tak dlouho, že si na to nespomenu. Jsou krásný, viď? Moc. Ale ty jsi přišla za mnou, nebo ne? No. Volala tě soudružka Hanušová z městského výboru strany, že se tě nemůže dovolat. Zlatuška? Asi volala do kanceláře. A my jsme tady měli ty mrňata. No a že jakmile přijdeš domů, takže tě má vyřídit, že se můžeš třeba ještě dneska stavit za předsedou krajského národního výboru. Že se na tebe moc těší. Těší? A proč bych se měl těšit? Říkala výslovně, že se na tebe moc těší. To jsem blázen. Ale děkuju, že jsi mi to přišla říct. Já stejně nemám co na práci. Soudruh předseda vás očekává. Prosím. Děkuji. Já tě vítám na krajském národním výboru. No ne, to by mě ve snu nenapadlo, že seš to ty. Buď zdrav. Buď zdrav. Já myslím, že tohle místo dostane někdo mnohem starší. Taky už je to 20 let, co jsme spolu stáli na čáře. Odlož si, posaď se. Děkuju. A taky někdy leželi. A obyčejně pod námi byla louže nebo sníh. No, ty jsi mě do těch louží posílal nějakrát. No nejdřív posílali mě, tak potom jsem posílal já tebe. No já vím, já ho byl bažant o rok mladší.
Co jsi dělal celou tu dobu po vojně? Nic moc. Pořád v jedné a ty též fabrice. Zatímco mě proháněli o čerta k ďáblu. Až tě dohnali sem? Tady nejsem dlouho, však ty na radnici taky ne. Takže můžu doufat, že za tu krátkou dobu ses nenaučil nazpaměť odpovědi pro prosebníčky. Náš strojírenský závod, znáš? No jistě, jsem na partaji dělal průmysl. Podívej se, potřebujou moc bytů a my taky. Musíme v tom něco udělat, jinak nám lidi z Kunštátu utečou. No to nesmějí, my je tam potřebujeme. No právě. A kolik těch bytů chcete stavět? 500. To není málo. Budeš nás v tom podporovat? Budu. Musím. Takže si můžu zajít na krajský projektový ústav? Jestli máš všechny náležitosti, tak zajdi. Jistě, že mám. Počkej. Jaký náležitosti? No alespoň základy pro vybudování inženýrských sítí. Jaký základy? Čeho základy? Podívej, z Kunštátu musí vyrůst moderní město se vším všudy. K tomu potřebuješ vodu, tedy patrně postavit úpravnu vody. K tomu potřebuješ kanalizaci a čističku splaškových vod. K tomu potřebuješ elektřinu s mnohem vyšším a vyšším průtokem, to znamená postavit transformátory. K tomu potřebuješ plyn, to znamená postavit plynové vedení, telefonní centrálu. A Bůh ví, co ještě? Máš to? Ne. A člověče, jak chceš bez toho stavět nové sídliště? No, já myslel, že se to automaticky postaví s bytovkama. To by tak mělo být, ale není. Poslyš, a ostatní města tohle všechno mají postaven? No tak kdo má, ten má přednost v penězích i v kapacitách. No a kdo nemá? Tomuto postupně musíme vybudovat. My ovšem upozorňuji, že to není žádná krátkodobá záležitost. Nejde vůbec o peníze. Ale stavební a montážní podniky jsou zatíženy na maximum. 2 roky? 3? Řekni 5 frantů a nebude to stačit. A co do té doby? Postavíte něco v Prolukách a pár garáží. Trošku tě to vylekalo, co? Ne. Zdrtilo. Tak ty jsi se připlaze k tomu nafrněnému řediteli. Promiň, ale já jsem věděl, že by se proti té návštěvě postavil. Taky že jo. A co jsi tím dokázal? Nic. Nic, krom toho, že jsem se dozvěděl, jak jsme na tom špatně. Tak to si se mě mohl zeptat, to bych ti řekl taky. Ale že tak špatně, to si nevěděl ani ty. Ach, to je fakt, zanedbali to hrozně. Oni se prostě na to vyflákli. A my se teď celý naše volební období budeme piplat a za námi zůstane rozkopané město, otevřený výkopy a nedostavěný objekty. Ani to ne, protože nenajdeme firmu, která by na to šla. Rozhodně to musíme říct plénu v plný nahotě. Ať rozhodnou, co s ním. Poslyš, a co kdyby jsme jim navrhli, že si ty zatracený inženýrský sítě postavíme sami? Ty jsi se zbláznil! Možná! Ale kdybych tady zůstal nečinně sedět, tak bych se zbláznil určitě! Ale když to jsou specializovaný, odborně náruční práce, které vyžadují fachmany! No a co pak je tady nemáme? V Kunštátě jsou lidi všech profesí a fabrika má taky machry na slovo zlatý. A i kdyby nakrásně bylo něco, na co nestačíme, tak na té firmě budeme chtít jenom malou zakázku, a ne práci na celý rok. Budeme od jednoho zedníka ke druhému, od betonáře k betonáři, od zámečníka, instalatéra, elektrikáře, až podlaždiče. S každým pohovoříme a vyzveme ho, aby nám v tom pomohl, a tím de facto i sobě. A to by v tom byl čert, aby jsme nevyburcovali celé město, aby se zvedlo a postavilo základy nového moderního Kunštátu. Buď to dokážeme, nebo měli na naše místa zvolit někoho jiného.
přišla na mě divota. Život, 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 výša, to je lež mi do života. Život, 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 výša, to je lež mi do života. Sedm let jsem po vás sloužil, a nic jste mi nedali. Služebník. Je, tentokrát jsem nepřišel za tátou, ale za písničkou. Za svou jednoho nešťastníka víc. Je, pane předsedo, připijte na zdraví nevěsty a ženicha, to jsem já. A tohle je nevěsta? Ne, nevěsta usnula, to je družička. Ona mě podpírá. No, tak na zdraví všech, co nás podpírají. Ano. To je prima, předseda. Pane Bavore, tak jsem slyšel, že prý nám chcete rozbourat celé město, je to pravda? Skoro jo. Vy jste proti? Je to jedno, ale já jenom... Že za tohleto se ještě nikdo žádnýho vděku nedočká. No to je možný, ale někdo to udělat musí. A když jsme to rozhodli, tak se mi zdá, že jsem poprvé po dlouhý době spokojený. Jakoby se mi strašně ulovilo. No. Každý je svýho štěstí strojvedoucí. Pane předsedo, pojďte mezi nás. Pan předsedo, přicházím! No, konečně. Mám jednu košulinku, jak to jste mi zazali. Ty spil, co? Nedovede si představit, kolik lidí si umiňuje opít předsedu. No, naštěstí se jim to tak moc nepovedlo, takže budeš schopnej vyslechnout novinu. Ty máš pro mě nějakou novinu? Ani ne, tak já jako Bohunka. Já si chci to dítě nechat. No tak, slyšel jsi to? No tak řekni něco. Vy to ona si vůbec neuvědomuje, co to obnáší. Svobodná matka. To zní všude špatně, ale na takovýhle dědině přímo hrozně. Hrozně. Bohunko, ty neznáš lidi. Ty... No co na mě koukáš, tak něco řekni taky. Posloucháš mě vůbec? No poslouchám. No, tak co? No poslouchám a jsem no. Pro. Co ty? Pro to dítě? Uh-huh. No vy jste se snad oba zbláznili. No co na mě tak civíte? Vy si myslíte, že já bych to dítě nechtěla? Chtěla. Ale já už jsem na to moc stará. A ty zase moc mladá. No ty strašně hloupé. Tak budeme mít